Letoun F-15 Eagle, stíhací letoun pro vybojování vzdušné nadvlády. Eagle byl navržen a zkonstruován pro jediný účel – být nejlepší stíhačkou na světě s jedním jasným úkolem. Zachytit, identifikovat a v případě nutnosti zničit jakékoliv nepřátelské letadlo nebo raketu, která pronikla do oblasti jeho odpovědnosti. Ve skutečném boji na obloze Středního východu má Eagle poměr sestřelů a ztrát 56:0, což je rekord, který nebyl v historii vzdušného boje nikdy překonán. Zaměřovací kontejner obsahuje FLIR s vysokým rozlišením, korelátor pro zaměřování střel a laserový značkovač. Naváděcí FLIR pomáhá se zjišťováním cílu a zaměřením zbraní ze vzdálenosti až 16 kilometrů. Informace o zaměření jsou ihned předávány střelám Maverick s infračerveným naváděním prostřednictvím korelátoru. Při operacích s laserem naváděnými bombami poskytuje laserový značkovač přesný zaměřovací bod pro navedení bomby.